비상 포호도보스 경고 우포저르니니 구급차 암뷸런스 상처 라나 호흡하다 디핫 간질 에필렙시에 병 호로바 포호도보스 Upozornění. Ambulance. Rána. Dýchat. Epilepsie. Choroba. Virus. Virus. 살아있는. Živý. Dopta. Pomoci. 생존. Pozůstatek. Hjörek. Krev. 천식. Astma. 질병. Onemocnění. Virus. Živý. Pomoci. Pozůstatek. Krev. Astma. Onemocnění. Susl. Operace. 고통받다. Trpět. 수술. Operace. 병원. Nemocnice. 보안. Zabezpečení. 치료하다. Uzdravit. 가을. Padat. Operace. Trpět. Operace. Nemocnice. Zabezpečení. Uzdravit. Padat. Wonjo. Pomoc. Topta. Vypomáhat. Joshimanen. Opatrný. 공황 상태에 빠지다. Panikařit. 경찰. Policie. 긴급한. Naléhavý. 충격. Šok. Pomoc. Vypomáhat. Opatrný. Panikařit. Policie. Naléhavý. Šok. 구급차. Ambulance. 간질. Epilepsie. 비상. Pohotovost. 생존. Pozůstatek. 마약. Rád drogy. 질병. Onemocnění. 수술. Operace. Ambulance. Epilepsie. Pohotovost. Pozůstatek. Rád drogy. Onemocnění. Operace. Čuňang. Otok. Hjörek. Krev. Hohupada. Dýchat. Virus. Virus. 병원. Nemocnice. 약. Lék. 구출하다. Zachránit. Otok. Krev. Dýchat. Virus. Nemocnice. Lék. Zachránit. 상처. Rána. 살아있는. Živý. 병. Choroba. 경고. Upozornění. Apda. Úraz. Topta. Pomoci. Hwaze. Oheň.
Rána. Živý. Choroba. Upozornění. Úraz. Pomoci. Oheň. Výhoman. Nebezpečný. Sůsul. Operace. Cukta. Zemřít. Pohohada. Chránit. Kotongbatta. Trpět. Cunšik. Astma. Munze. Problém. Nebezpečný. Operace. Zemřít. Chránit. Trpět. Astma. Problém.